tom životě moc krátká. To mě určitě oteplit, budu já rád. Koberec jsme nestihli jako. Ale můžeme se položit na zem, jestli to daleko k tomu moři, co? No. Na ten pás je asi lepší člověče přeplavat. Nějaký myšlenky nebo máte nějaký stav, tak já jsem si jako říkal. Ošklivě nebo nevím, co znamená hezky, být na sebe milej, nebo opravdu neumím jako mluvit se svým jako parťákem. Nebo jsem línej, nebo mám furt nějakou speciální zvykovou výmluvu, jak to dělám, nebo prostě furt, víš, že najednou Fetu, další plátek tady, třetí plátek tam večer. Vás to nějak trošku stresuje, ta věc, tak buďte s tím stresem tentokrát. Netvářte se chlapácky a srandičky, třeba úniky. Jo, já to dám.
tady je něco, co nevím, co je, tady to je humus. Humus, tady to je vejda. To byla jako akce. Detail. My tady máme jakýže přátelský večer. Ne, já bych nějak řešit moc záměr. Video nebo fotka?
hrozně špinavý a studený. A velmi intenzivní způsobem. Pohodně to se nechala, to bylo jasný a aby potkali nový lidi, kteří jim budou přinášet v různých podobách, v různé dary. Že jsme nemohli jít do Dominikánské republiky, že jsme museli jít na Krétu. Jo. Jo. Protože jinak bychom to nezažili. A děkuju moc Pavlovi a Ríšovi a Baru a Vladimce a celý skupině za všechnou práci, kterou pro nás udělali. Super. Děkuju. Pěkně. Normálně jako že no, to se učil. Tak to mě to děda učil. To bylo jako že něco. No, jo! Nohy na prsa, ne prsa na nohy, ale nohy na prsa a chytit je. Jo? 3, 2, 2, 2, 2, 2, 2, za svýma, vole, s náma. Pyjamas? Papas and mamas a kamas. A útra taky. Čau, Baruas. Ve Valhalle moje všech 7 bratrů. Tady to tahnu sám, nechápu. To mi chceš to na? Je to.